Dobrý den, jmenuji se Honza Musil a jsem výkonným ředitelem firmy Likos a hledám sobě pravou ruku, asistentku vedení, která zároveň bude i mým šéfem, protože řídí můj čas, tak abych efektivně mohl pomáhat svým kolegům a týmům kolem. Je to velice náročná práce, která kromě nějaké části administrativy sebou taky nese velkou zodpovědnost a příležitost se naučit novým věcem v biznisu a být součástí opravdu těch nejdůležitějších strategických rozhodnutí a realizace vlastně naší vize, kterou je, že budujeme silnou, inovativní a mezinárodní společnost, která je mistrem ve výrobě stavebních systémů, které dělají lepší budovy pro lidi a přírodu. Tak těším se na vás.